Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte Dny památek ve Vyškově, dokončení rekonstrukce objektu Greplovo, Vyškovský atletický meeting a na závěr fotbal Vyškov-Uherský Brod. Dny evropského dědictví se vždy nesou ve znamení návštěv památek a návratu do historie. To spolu s příjemnou atmosférou a krásným počasím bylo pro Vyškováky trefa do černého. I letos se lidé mohli těšit na zábavu v podobě nejrůznějších vystoupení, jarmarku a atrakcí pro děti. Rok od roku však tato akce získává novou podobu a organizátoři se pokaždé snaží přijít s nějakou lákavou novinkou. Já si myslím, že se akce neustále vyvíjí, posunuje kupředu. Nabídka se pro občany rozšiřuje, původně nejprve byly jenom zpřístupněny některé památky, postupně se ta škála zpřístupněných objektů rozšiřovala, například kaple svatého Michala v Brňanech nebo kaplička v Křečkovicích. Letos dalším takovým kvalitativním posunem jsou hrané scénky, které si nacvičili žáci základní umělecké školy. Slavnosti byly zahájeny právě vystoupením žáků v kostele na Nebevzetí Panny Marie. Nás zajímalo, jaká cesta vedla k nacvičení tematických scének v památkách. Pan ředitel vydal první impuls, pan ředitel Aleš Musil, který za mnou přišel s tím, že by rád změnil vlastně vůbec jako téma nebo dá se říct program těch památek. Já jsem mu v podstatě hned navrhla, že by nebylo špatné, že do každé památky bychom situovali nějakou dramatickou etídu, která by se vlastně týkala jak historie té památky, tak by tam samozřejmě byl obsažen nějaký zajímavý prvek příběhový, který bychom třeba sami vymysleli s žáky LDO. No a potom se rozjela spolupráce a v podstatě přes celé teda prázdniny jsme na tom pracovali. Žáci vystoupili i v dalších zpřístupněných památkových objektech, a to v obřadní síni radnice, v bývalé synagoze, ve sklepení muzea Vyškovska a v zámecké lodžii. Jak vnímáte dnešní den takové slavnosti ve Vyškově? No, je to dobře, že ve Vyškově se něco takového děje, že ožijou památky, že dramatický obor a hudební obor Zušky, že tam dělají představení a že lidi se podívají tam, kam se normálně nepodívají. Mělo by se to dít, že jo? Aby se prostě lidi pobavili, aby se něco zajímavého dělo, aby se lidi sešli. To je všechno. Tak já nevím, dá se mi to takový ubojí. Líbí se mi to, je to pro děti hlavně udělaný. No a potom ale myslím si, že to odpoledne sobotní nevím, no zrovna dnešní den je takový posunutý, když to z toho pátku, jak jsem se dozvěděl, posunulo na sobotu, spousta lidí má určitě jiné plány, nevím, jak, možná bude hodně lidí, možná ne. K vidění toho bylo také mnoho na nádvoří muzea Vyškovska. Po oba dny zde vystupovali šermíři z uskupení Armet a myšleno bylo také na ty nejmenší. Pro děti tady máme taky připravenou na dnešní den dobovou střelnici, kde si můžou zkusit zastřílet, můžou zkusit svoji dovednost. A samozřejmě máme otevřené všechny výstavy, všechny expozice. Po oba dny máme otevřené sklepení a přístupná je také kaple svaté Anny, kde je výstava kovářství z Helštýna. Co vás přivádí semka dneska? No, strávit krásné dopoledne s dětskama. Jsme se tady přišli podívat na kulturní akce a teď jdem do muzea. Lucinka chce vidět výstavu panenek, že jo? Vás nalákalo konkrétně co třeba v programu? No, ty představení. Chtěl jsem se podívat, jak budou hrát představení v synagoze a jinde. My jsme šli na vystoupení Sokolníka a teďko na vystoupení rytířů. Malý má sebou Ani svůj meč, protože chtěl zasoutěžit. Četli jsme si to ve Vyškovském zpravodaji a s dětma hlavně na pohádky a tady na ty atrakce, co tady máte. Je to moc pěkný. Zajímavou atrakcí byla již tradiční komentovaná prohlídka Vyškovského hřbitova. Ta byla rozdělena na dvě části. První zahrnovala výklad o hrobech slavných osobností, tentokrát na téma mnichovských událostí. Druhá se pak věnovala samotným sklepům. Ty kapucínské sklepy pochází z toho zrušeného kapucínského kláštera, zachovaly se jako jeden ze čtyř objektů. Ty další je kostel kapucínský, který měl zasvěcení Panny Marie Sněžné. To byla, dá se říct, zasvěcení, které bylo vlastní těm kapucínům. Kousek budovy refektáře a studna, která je tady od doby založení kláštera a funguje bezmála 400 let a dodneška je opravdu funkční a bereme z ní vodu na zalévání výsadby na zdejším hřbitově. Kromě povídání o historii zde účastníci prohlídky mohli také zhlédnout výstavu fotografií západu slunce a slunečních hodin, která kontrastovala s podzemními prostorami sklepení. Dny
Dny evropského dědictví nemusí být jen o návštěvě památek a vzpomínání na dobu minulou. Jedná se rovněž o významnou společenskou událost, kterou lze při správném pojetí využít k propagaci regionu. Město Vyškov proto neváhalo a pozvalo na jednu ze svých nejvýznamnějších akcí závěru roku zástupce zahraničních partnerských měst. Jednalo se o Polskou Jaroslav a Chorvatskou Virovitici. Hosté se po boku vedení města zúčastnili sobotního slavnostního průvodu, který hned po fanfárách z radniční věže hlavní program otevřel. Nás samozřejmě zajímalo, jak se jim ve Vyškově líbí a také, zda mají ve svých městech událost podobného zaměření. Bardzo cieszymy się, že mogli jsme přijechać tutaj do państwa na te piękne uroczystości. Jsme rádi, že jsme mohli přijmout pozvání na Dny kulturního dědictví. Stejně jako každý rok jsme byli velmi milé přijati. Pokud jde o podobné akce v Jaroslavi, máme u nás festival historické muziky, který se jmenuje Písni našich kořenů. Obilaskom grada Vyškova, já mohu říct, že jsem vyše nego setaný zadovolen, vidí se napredak. Je vidět, že Vyškov žije, že má tu tradici starých evropských měst a že pořád znovu a znovu jde dopředu. Od 1. července Chorvatsko, jak je známe, je v Evropské unii, takže zkušenosti, které má město Vyškov, chce maximálně taky využít město Virovitica a manifestace takového charakteru kulturního je taky promítá v Virovitici, je to rokovo a taky město Vyškov se zúčastní těch manifestací, které probíhají v srpnu. Samotný program Dnu evropského dědictví byl pojat v podobném duchu jako v minulých letech. Novinkou se stalo jeho zkrácení do pouhých dvou dnů, soboty a neděle, což se u konzervativních Vyškovanů sešlo spíše s negativními reakcemi. Třeba že akci přálo počasí, byl právě zájem obyvatel města velkým zklamáním. Není přitom pochyb, že návštěvníci měli na výběr širokého množství kulturního i gurmánského vyžití. Program byl zahájen průvodem krojovaných nebo kostýmovaných účastníků toho samotného programu a kostýmovaných představitelů města a také se do průvodu zapojili členové delegací z partnerských měst. Následuje program Základní umělecké školy Vyškov, který má na pódiu místo až do 6:30 a od 6:30 následuje program agentury Morgenstern, který obnáší historické tance, vystoupení souboru historické hudby, samozřejmě taky šermířské zápasy a souboje a zakončen bude ohňovou show. Zapomněl jsem taky na Sokolníka. Sokolník má vystoupení v zámecké zahradě a drobné sokolnické vystoupení jsme letos předvedli také na Masarykově náměstí. A jak viděli akci návštěvníci? Jo, já jsem tady od 9 nebo 10 hodin dopoledne a je to takový zvláštní, no. A která ta část programu se vám líbila nejvíc? Jestli myslíte tady z náměstí, tak asi tady ten večerní teda, no. A vám? No, mně se líbí teda ta dobová hudba a ten večer to má takové větší kouzlo, když už svítí světla. Je to moc pěkné a hlavně se mi líbila tady teďka ta taneční skupina. A co bys třeba přidal? Nic, podle mě je to úžasné. Určitě pěkný, zajímavý, hezký program. Poledne. A i teďka ten večerní. Škoda, že je tady tak málo lidí, no, bohužel. Závěrečná ohňová show obstarala efektní tečku za pěkným a pestrým programem na Masarykově náměstí. Zástupci města však mají do dalších let hodně důvodů přemýšlení, aby na tuto událost dokázali přilákat více návštěvníků. Její tradice a myšlenka by si to jistě zasloužili. Památkově chráněný objekt Greplův dům, který během několika minulých měsíců prošel kompletní rekonstrukcí, bude v brzké době otevřen veřejnosti. Do nových prostor budovy se totiž přestěhují odbory městského úřadu, které doposud sídlily v budově bývalého okresního úřadu a v budově zámku. Stavební práce na objektu Greplovo již skončily, nyní probíhají přejímky jednotlivých částí budovy, revize a podobně. Kolaudace nás čeká 19. září, poté už nic nebrání tomu, aby se mohly jednotlivé odbory přestěhovat na nové působiště. Stěhování bude čekat celkem 6 odborů, je to odbor místního hospodářství,
obecní živnostenský úřad, odbor životního prostředí, odbor sociálních věcí a zdravotnictví, investiční odbor a odbor dopravy. Zde je také jediná výjimka, zatímco všechny tyto odbory se přestěhují do začátku října. Registr řidičů a registr vozidel odboru dopravy bude přestěhován až ve druhé polovině ledna příštího roku. Je to z důvodu náporu klientů a také proto, aby si klienti všechny své řidičské průkazy, o které požádají do konce roku, mohli také ještě na starém místě vyzvednout v první polovině ledna. Celá budova bude tvořit jednotný funkční celek s radnicí a veřejnost tak najde všechny odbory městského úřadu nově na jednom místě. Činnost odboru nebude po dobu stěhování zásadně narušena. Výjimkou je zrušení úředního dne 25. září na odboru životního prostředí a 30. září na odboru sociálních věcí a zdravotnictví. Vyškovský atletický meeting v sobě ukrýval hned několik soutěží, v nich se představil úctyhodný počet 140 závodníků. Od účasti je neodradilo ani nevyzpytatelné počasí, které nabídlo dokonalý mix všech možných podmínek. Děláme tyto závody především pro organizovanou i neorganizovanou veřejnost, je to jako jedna z náborových akcí, takže to spektrum je široké, je to od nejmenších, teďka atletická školička a benamínci až po výrazné individuality, ať je to ve výšce, ať je to v těch milařských tratích, v tomto případě na té jedné míli, kde teda je to od těch nejmenších až po ty veteránské kategorie. Sportovní úroveň výrazně pozvedla účast přespolních atletů, kteří se v řadě případů ukázali být ve skvělé formě. Zářným příkladem budiž Roman Poulík z Břeclavy, který za sebe v rámci mužské kategorie Vyškovské míle odsunul všechny domácí černé koně, včetně bronzového Jiřího Němečka. Máme tady ve startovce závodníky z Opavy, z Bruntálu a ještě si myslím, že dojedou i z Pozdálí na tu míli, která startuje až v 18 hodin. Již jsme zmínili, že v mužské kategorii skončila Vyškovská míle výhrou hostů. V hlavním závodě žen na jednu míli se však překvapení nekonalo, když vítězství obhájila Vyškovská stálice Lenka Suráková. Úspěch domácích barev přinesla i velká cena města Vyškov ve skoku vysokém. V závodě žen obhájila prvenství místní skokanská jednička Eva Šenková, v závodě mužů dominoval rovněž domácí Tomáš Fischer. Zcela jiný účel než zmíněné dvě soutěže měl šestý ročník humanitárního běhu Naděje, který navazuje na tradici běhu Terryho Foxe. Organizátory potěšil opět o něco vyšší počet účastníků než loni a také vybraná částka na konto ligy proti rakovině. Potěšitelný byl na vyškovském atletickém meetingu rovněž fakt, že se atletických disciplín začíná účastnit čím dál více mladých perspektivních sportovců, díky nímž se snad o osud vyškovské atletiky nemusíme obávat. Sobotní průtrž mračen zapříčinila, že další kolo Moravskoslezské divize se muselo odehrát ve středu. Domácí městský fotbalový klub Vyškov v bledě modrých dresech přivítal červené hosty z Uherského Brodu. Trenér Machálek neponechal nic náhodě a postavil nejsilnější tým. Tomáš Hradil po pěkné akci Čoupka skóroval hned v úvodu utkání. Několik pěkných akcí zůstalo zakončeno těsně vedle, nebo je zneškodnil hostující brankář. Na střelu Davida Hodináře z přímého volného kopu však byl krátký a rázem to bylo 2-0. Vyškov byl při chuti a útočné duo Novotný Hradil se prosadilo v další akci, kterou zvýšili skóre na 3-0. Hosté z Uherského Brodu se sice snažili, jejich sympatický výkon však končil někde před pokutovým územím. Jedinou lehkou střelu hostí zneškodnil ke konci poločasu brankář Laďa Kolár. Do zápasu však hosty vrátil zbytečným faulem v pokutovém území obránce Koláček. Hosté snížili na 3-1 proměněním pokutového kopu. Obávaný střelec přímých volných kopů David Hodinář si však vzpomněl na svá dobrá léta a proměněním dalšího trestňáku zvýšil na 4-1. V pohodě hrající Vyškov pustil do hry další hráče. Střídající Pala vyhrál na půlící čáře hlavičkový souboj a důrazně hrající Machálek se prosadil v dalším breaku. Skóre 5-1 se však již do konce zápasu nezměnilo, i když několik pěkných akcí stojí za zmínku. Právě Sebastian Pala se prokličkoval celým pokutovým územím hostí, bohužel však nezakončil a odražený míč nedokázal vstřelit do brány ani Dominik Urbančok. Poslední akci v utkání viděli diváci od hostů, byla to však střela vedle. Dobrý výkon domácích se stal pozvánkou na další mistrovské utkání. Zveme vás do kavárny Muchomůrka s velkou hrací plochou, včetně interaktivní stěny pro vaše děti. Při posezení u kávy, čaje či jiného nápoje si vaše děti mohou nerušeně hrát. Vstupné je časově neomezeno, pouze 25 Kč za vaše dítě.
Pro maminky se dvěma či více dětmi je poplatek za vstup cenově zvýhodněn. Najdete nás ve Vyškově na ulici Žižkova 84/7. Přijďte si k nám pohrát.